Téma hranic, hodný kluk a vztahy. Tohle se možná nebude úplně jako snadno poslouchat. Nicméně zkuste na chvilku si udělat jako inventuru nebo si zkuste vzpomenout, v jakých vztazích se dějou věci, které pro vás nejsou přijatelné, které nechcete, aby se v nich děly. Jo, co v tom, jak se k vám chová váš va, vaš šéf, vaše partnerka, vaše děti nebo vaše rodiče nebo nějaký další příbuzný, co je pro vás dneska nepřijatelný. Což vždycky, když přijde, tak vy se vnitřně stáhnete a snažíte se tu chvilku přežít. A ta část, která se snadno neposlouchá, nebo se poslouchá těžko, je v tom, že všechny tyhle ty situace se dějou s vaším buď tichým, anebo hlasitým souhlasem. A to téma, který je vlastně o hranicích, který je důležitý, protože pokud si uvědomujete, že vám to nesedí, to, co se děje, nebo cítíte to vnitřní stažení nebo tu touhu vlastně jako odejít nebo tu touhu Ježíš Maria už, aby to přestalo, tenhle ten dlás, když to máte, tak víte, že jsou narušené vaše hranice. Pokud to víte, tak ten krok číslo dva, který nastává, je označit. A může to znít tak jednoduše, jako mně se nelíbí, když mi tohle říkáš. A pokud to neuděláte, tak vlastně to, co přichází, se právě děje s vaším tichým souhlasem, protože jste neoznačili, že to, co se právě děje, je něco, co nechcete, aby se dělo.